Ahoj všichni, vítejte u mého dalšího videa. Dnešní video je výjimečné video. A víte proč? No protože jsem potkala osamoceného tohoto médiu. Ano, medvídka Kubiho. A bylo mi ho tak líto, že jsem si ho vzala domů. Ano, ale než jsem si ho odvezla domů, tak jsme také museli jít na nákup nějaké potravy. Co asi tak medvídek jí? No to zjistíme v obchodě. Nejprve musím Méďu pořádně připoutat k sedačce, ano, aby se mu nestalo ještě nějaké neštěstí. No a pak pojedeme konečně do krámu. Méďa už musí určitě mít velký hlad. Vůbec tomu Méďovi, ale vůbec nerozumím, co říká, vy jo? No nevím, no snad si budeme brzo také rozumět. A až budeme doma, tak vám ukážu, co všechno tenhle Méďa umí. Méďa už je pořádně unavený, asi byl hodně dlouho pod tím stromem. Tak jdeme Méďo, vybereš si, co máš rád? Povezím ho v takovém krásném nákupním košíku, ano. Má takový malý, tak se tam krásně vejde. A moc se mu to líbí. Dal by si nějaký drink třeba? Do džus, pivo, víno, nebo nějakou šťávu, limonádu? No jen si řekni, Méďo. Tak já už nevím, Méďo, na co by si měl chuť. Co třeba chleba, rohlík, nějaké pečivo? Nebo máš chuť třeba na bonbony, čokoládu? Tak s tebou je to opravdu náročné nakupovat, Méďo, ti povím. Nevím, na co máš opravdu chuť a co jíš vůbec? No nevím, vůbec mi neukážeš. Co by si zdal? Co třeba nějaký jogurt? Já mám ráda třeba Paulu. Nebo co nějaký ovocný jogurt, Méďo? Nechutnal by ti? Jo, tak já už s tebou nevím, co tobě by mohlo chutnat. Na všechno říkáš ne. No tak já už fakt nevím. Pojď, půjdeme se ještě podívat dále. Tati, on ten Méďa si nic nechce vybrat. Co s ním budeme dělat? On má hlad a nic nechce. A nedal by si ten tvůj Méďa třeba medík? Jo. Tati, tak ty jsi genius, přišel si na to, co má Méďa rád. A můžeme teďka v klidu a konečně vyrazit domů. A Méďa nám doma ukáže, co všecko umí.